Takže fakt no těším. Jelikož tohle video už natáčím po druhé, tak doufám, že tohle úplně je normálně, protože všechno jsem v pohodě natočila a pak to pustím a ono tam nějak chrastí zvuk. Takže předpokládám, že byl špatně zatočený konektor, prostě jack, a proto to tak blbě chrastilo. No, nicméně jsem si řekla, že jak byly svátky, bylo volno a některý z nás by to volno ještě rádi milé uvítali, aby nemuseli do toho ústavu tam, kam právě chodí. Ale bohužel to všechno uteklo a jelikož byly Vánoce, tak jsem si řekla, že bych mohla natočit video. To všechno jsem dostala po stromeček, protože dělá to hodně youtuberů, hodně lidí. A jelikož se tu dlouho nic neobjevilo, tak proč bych to nemohla zkusit i já? Ještě se chci omluvit za kvůli tohohle videa, protože natáčím přes webkameru a přes OBS, protože když jsem chtěla najít fotoaparát, tak fotoaparát nebyl nikde k nalezení. Vůbec netuším, kde je, nebo kde skončil. Ale myslím si, že jakmile ho nebudu potřebovat, nebudu hledat. Je tu celkem dost dárků, hodně takových praktických. Některé ukazovat nebudu a možná na některé si nespomenu, ale tak vzpomenu si snad aspoň jednu většinu, doufejme. Tak bychom mohli jít na to. Jako první, to jsem dostala voněvky. Adidas. Tohle voní celkem hezky, ale ještě jsem ji nepoužila, takže nevím, jak dlouho vydrží či něco takového. V tom brodě asi ani si toho většinou nevšimnu, takže prostě vezmu voně, která mi voní, hodím to na sebe a čau čau. Pak jako druhé jsem dostala opět voněvku. Aha. Nějakou sirén nebo sirén, fakt netuším, taky jsem ji ještě nepoužila. Je o něco méně sladší než ta první. Ale jak říkám, ani jednu jsem zatím nepoužila, zatím mi leží tam v poličce, kde jsou uložené. Takže pak, za co jsem velice vděčná, tak je tohle. Je to vlastně rozčesávač rozčesávač od Avonu a jde o to, že vlastně vždycky, když si umyju háro a tohle, tak mám problémy si to rozčesat, takže si rvu vlasy a jelikož jsem tam neviděla se hrát, tak to bylo, ježišmarja, když si ty vlasy vyrveš. Takže byla tak hodná a nadělala mi pod stromeček tohle. Strašně krásně to voní, takže mi to fakt voní taky, jsem úplně z radostí. 31. se mi to dokonce povedlo, že jsem si to nastříkala do oka. Šikovná, krizi, šikovná. Ale překvapivě tomu oku to nic neudělalo, nepálilo to, ani jsem, jako věděla jsem, že jsem si to fíkla a říkám, když Mara, teď budu mít druhé oko, bude to bolet a to všechno. Ale obešlo se to bez veškerých těchto komplikací. Jako další dvě věci, co bych mohla ukázat. Jsou linky. Taky odobnu, prostě obyčejné černé linky. S tím, že mi pár dní před Vánoci linky došly, tak se ségra nebo se mnou domluvila, že ať si za ně nekupuju, že dostanu pod stromeček. Ale kvůli cosplayům a tak si možná ještě koupím obyčejné gelové, protože jak jsem občas zvyklá jít a takhle si promnout celé oko a pak jako puf, jako mýval, tak jsou občas, je to se mnou těžké. A jelikož stačí fakt jenom trošku rozmáznout a oni se rozmáznou, tak opět dneska mi drží, tak možná ještě uvítám ty gelové i pro, nebo tekuté, prostě na cosplay a na tohle všechno. Pak co tu mám dál? Opět od Avonu, opět kosmetika. I prostě tuška.
Takové krásné barvy. Ono to asi nepůjde vidět. Ale prostě tu barvu bych přirovnala ke svojím barvě vlasů. Ke svojím vlasům. Takže jsem taky celkem jako to, jelikož jsem použila většinou bílou tušku. Bílá tuška mi došla. A teď jsem vlastně dostala tuhle kam. Tak proč ne, modré vlasy, modrá tuška, to celkem vadí to až tak nebude, takže proč to nevyzkoušet. A musím říct, že to vypadá celkem dobře. Jsem za to ráda. Takže doufám, že to budu používat jenom dál a dál. Další věc, co tu mám, tak jsou takové super sluníčky peprenky. Asi tuhle bych použila prostě na pepr a tuhle na sůl. Je to takový vlastně výstil, ale líbí se mi to. K tomu jsem dostala hrnek. Taky z opičáky, prostě motiv opičáků. Tohle má knírek. A tohle sluchátka. Pak k tomu byl ještě nějaký držák, co jsem nevyzkoumala, k čemu to vlastně slouží. A nějaký kytlíček, který jsem taky ještě nevyzkoumala. Protože zatím jsem to vzala, uklidila nějaké věci a teprve se dostávám k tomu, abych to použila. Když už jsme u takových praktických věcí, tak další je prostě flaška do školy, což jsem dneska poprvé využila. Má udržovat i vlastně teplé nápoje, ne jako termoska, ale aspoň trochu, a když vlastně dojdete takové zimě, já vlastně zimu mám ráda, fakt nemluvím s nich a tohle, ale když dojdete promrzlý do školy, kde se vůbec netopí a je tam ještě možná hůře venku, tak ten čaj prostě uvítáte radostí. Sice si vlastně můžu jít do bufetu, ale já takové pískle, aby se tam došlo. Já bych chtěla prostě jeden čaj a ještě se tamhle tím mezi těma lidma, ne dobré, radši si odvedu z domu. Hlavně je super, co se mi dneska testovalo. Když se prostě převrátí, tak to nikam neprotéká, nebo tak něco, co jsem měla většinou. Problém je, že prostě ta flaška protékala a pak bylo všechno mokré. A to nechcete. Dalších hrnků, nebo praktických věcí, je ten hrníček, nebo nevím, jak to nazvat. Myslím, že spousta vás to má, nebo jste to kupovala v létě. Já jsem si to taky chtěla koupit, ale nakonec ne. A tak se Ježíšek rozhodl, že mi to asi neoddělí. A musím uznat, že tam jako zatím dávám jenom takové ty obyčejné vody, jako je kola, nebo mirinda, nebo takové věci. A jsem strašně za to ráda, protože většinou, když jsem si něco takového nalila do sklenky, tak v pokoji bylo čisto, ale za 10 minut prostě, kde se vzala, tu se vzala moucha. A vletěla mi přímo do toho nápoje. A když to máte jít vylít a za 10 minut vám tam přiletí něco znova, tak už vás to pak jako naštve a už vás to nebaví, radši vyžíznivíte. Co to je za slovo? Prostě radši umřete žízní a nebudete pít, než abyste chodili a ta moucha nebo něco se k tomu tam přiživovalo. Taky jsem jako dostala spoustu nebo jiných věcí, jako je spodní prádlo, ponožky, dostala jsem chlupaté plavy ponožky, konečně. Jsem úplně vděčná za ponožky, protože oni jsem nikdy nedostala a prostě fluffy chlupaté ponožky jsou úplně super. Můžete se klouzat po podlaze, to je taky fajn. A pak nějaké vlastně peníze od rodičů, ať si nebo spíš od státy, ať si vlastně koupím, co potřebuju a tak. A pak je tu. Velký Bryšový růženivý poník. Dostala jsem ho od zemřeného chyta, mám pocit. Hej. No a prvé jako můj přítel protestoval, že to s náma nepojede, že už tady mám pyšáku dost, ale jakmile vyzkoušel, jak se na něm leží, protože jak máte tady tohle, tak vám to přesně nepadne takhle za krk. Já mám teď sluchátko, takže mi to nejde. A můžete si na to ideálně lehnout, je to ideální polštářek, takže mělo to povolení mít se mnou a teď to máme v posteli.
a jenom málo kdy se tou koristí. No. A teď bych řekla, že mi tu zbývají ještě dva dárky. Dva dárky, ze kterých jsem byla fakt hodně nadšená a fakt hodně mě zaskočily. U jednoho z nich jsem se dokonce rozplakala u stromečku. S tím, když jsem začala potom nadávat. Proto jako vlastně Ježíšek za mě tak utrácí a tohle všechno. Ale je fakt super. No a ten druhý je úžasný a pak se těším, až to vyzkouším. Je to vlastně takhle velký kufřík. A když ho rozložíte, tak tam máte fakt prostě všechno. Mám to hned ukážu. Jo, máte tady rozložený ten kufřík. S tím, že jsou tam pastelky, fixy, voskovky, štětce, tušky, guma, akvarelky, olejovky, temperky a strašně hodně velký výběr. Ještě bych to mohla ukázat jako kufřík. Vlastně. Je to strašně těžké. Vypadá to takhle nějak. Velký dřevěný kufřík. A celkem se těším, až ho využiju, až budu prostě kreslit zase na obálek nebo něco a budu moc vyzkoušet ty tušky. Zatím jsem zkoumala jenom štětce a podle toho, co jsem zkoušela, tak vypadají dost kvalitně. Takže se těším i na ten zbytek. Teď, když jsem skládala ten kufřík, tak jsem si ještě všimla, že tady mám něco na zemi, co jsem zapomněla ukázat. Takže ještě vám ukážu tady ty další věci a pak přejdeme k tomu hlavnímu dárku, kterou jsem si rozdršila. Jsou tady takové pyžamové kalhoty ve stylu Mickeyho. Upřímně, ještě jsem je neměla na sobě, neskoušela jsem je. Měly by mi pat. A ještě jsem vlastně s nich netrávila nějaký čas nebo něco. Takže vůbec nevím, co mám o nich říkat. Takže to asi nechám tak. Pak tu mám takovou mikingu, nebo spíš asi tričko. Tím, že vlastně tady má tričko a vlastně krček a tady tak u těch ramenů je to takhle vykrojené, s tím, že má dlouhý rukav. No, asi je to spíš tričko, protože asi bych to spíš brala jako tričko, protože to nevypadá moc teplé a je to takhle tenňunké. Měla jsem to na sobě jenom jednou, když jsem to zkoušela, ještě jsem to zatím nějak nenosila, ale líbí se mi ten styl. Je takový zvláštní, ale pro mě ideální, takže uvidíme. Snad to všechno. Uvidíme podle počasí, byť si to můžu vzít i teď, ale dneska jsem málem zmrznula, takže jsem ráda zatím, tak jak chodím. No. A mám tu další pyžamové fluffy kalhoty. Tady v těchhle už jsem spala a jsou fakt pohodlné. A já většinou v kalhotech neusnu, takže spím buď v tričku nebo v košili nebo v něčem takovém. Ale když jsem doma a něco dělám, maluju nebo něco, tak se fakt ráda válím v takovýchhle věcech. Takže jsem za ně vděčná. A ještě snad budou dlouho sloužit. A přecházím teda k poslednímu dárku. To je ten, ze kterého jsem se rozbračila a poté jsem začala nadávat příteli, že nemá za mě prostě tak moc utrácet. Ale jsem z něho úplně nadšená a je to pro mě velký posun. Pochopíte hned, jak vám ukážu. Jsem si jistá, že spousta z vás tady ten produkt zná nebo ho možná má. Ale já jsem z něj prostě úplně nadšená. Darkness.
Takže je to iPhone 7 Plus a je úplně naprosto úžasný. Je to 128 gigový a vlastně jsou tam ty dva foťáky s tím, že přední kamera je myslím horší jak jenom v sedmičce, ale prostě ta zadní kamera, jak jsou tam dva foťáky, tak to dělá fakt úžasné snímky. Zatím jsem zkoušela natáčet vlastně ohňostroj v noci a ten výsledek je fakt dokonalý, fakt krásný a fakt umí zachytit krásné detaily. A je to pro mě velký posun, protože jsem dříve měla iPhone 4S a když ze 4S přeskočíte na 7 Plus, tak je to úplně jakože wow. Jakože jinak to funguje prostě. To, co tam nefungovalo na 4S, tady to nemá žádný problém a je to úžasné. Jsem s tím naprosto spokojená a v tu chvíli jsem nevěděla, co mám říct nebo to, protože jsem rozbalila dárek, vůbec jsem to nečekala a teď jsem viděla tu krabičku jako iPhone a už jsem měla slzy v očích, začala jsem poté nadávat. A když jste to ještě rozbalili a viděli jste to prostě úžasné. No. Jsem úplně nadšená, jsem fakt ráda za tyhle všechny dárky a když budete chtít, tak můžu ohledně mého telefonu nebo něco natočit samostatné video nebo o čemkoliv, co vás napadne. Mám v plánu natočit něco jako room tour, jakož tady tenhle pokoj je celý přestavěný a celkem se mi to fakt hodně líbí. A mohlo by to být zajímavé, takže kdyby byl zájem nebo to, tak to můžu zkusit. S tím, že pokud se vám video líbilo, můžete zanechat like, popřípadně odběr. A nebo můžete jít a dát mi like na fanpage, tím, že se tam můžete dozvědět, nebo můžete se tam dozvědět různé informace a budu tam dávat veškeré novinky a tohle všechno, co se týče ohledně streamu, ohledně videí, ohledně jiných věcí, uvidíte sami. A můžete mi taky zanechat komentář s tím, že mi můžete napsat třeba, co jste dostali vy od Ježíška. Tady Ježíška. A nebo můžete tam napsat cokoliv, co vás napadne. Je to jenom na vás. A já vám děkuju, že jste vydrželi až do konce tohohle videa. A tady se s vámi rozloučím. A snad se uvidíme příště. See ya!